U mikrofonu máme Jirku Švarce po zápase v Třebovicích. Jirko, prohráli jsme 3-0, poprosím o krátké hodnocení. Já myslím, že ta porážka nás určitě hodně mrzí, protože si nemyslím, že jsme v kontextu celého zápasu byli horším týmem. V prvním poločase byli určitě Třeboradice lepší, měli řadu šancí. 1-0 byl pro nás asi dobrý výsledek v tu chvíli, byť ta penalta byla poměrně přísná. A v druhém poločase jsme byli lepší a zlomovým okamžikem byla určitě ta dvouminutovka, kdy jsme na jedné straně my nedali penaltu a na druhé straně jsme si dali vlastní gol, takže tam se to bohužel zlomilo ten zápas. Jako zkušený hráč, co, jaký máš vždycky pocity v té situaci, když nedáš penaltu a zápětí do minuty inkasuješ na druhé straně? Tak já myslím, že v té chvíli pořád bylo dokonce 15 minut a loni jsme tady vyhráli ze stavu 0-3 a 1-4, tak si myslím, jako, že já jsem určitě pořád ještě věřil a myslím si, že většina kluků na hřišti taky, ale prostě teďka, když už je po zápase a když jsme prohráli, tak je potřeba to vidět jako asi ten zlomový moment. Čím si vysvětluješ tak špatný start náš do zápasu? Byli jsme tam pod tlakem, stoupili jsme rozhodně hůř než soupeř. Já myslím, že to bylo kvalitou soupeře, jako ze začátku oni tam výborně se přemístěvali ze strany na stranu, diagonální míče, centry do vápna. Záloha jim velice dobře zahrála, takže myslím si, že tam jsme se dostali trošku pod tlak, ale víceméně až na tu nešťastnou situaci u penalty jsme to ustáli. Co říkáš na start, který bodově asi není úplně pod naší představ? No tak asi to, že se hraje na 30 kol a na konci se to sečte a pořád je ve hře. A jestli jsem to správně spočítal nějakých kolik? Hodně. 68 bodů, takže z toho pohledu 78 bodů, takže z toho pohledu je pořád o co hrát, ale samozřejmě myslím, že si všichni představovali lepší start do sezóny. Děkujeme a přejeme, držíme palce do dalších kol. Díky moc.